Tak ahojte holky, já vás tady zpátky vítám na mém YouTube kanálu a dnešní video bude taková klasika, hodně jste si o to říkali a říkali jste si vlastně o to, že byste chtěli shrnout moje takový klasický ráno nebo takový ty moje rituály, které provádím každý ráno, proto abych udržela produktivitu a hlavně efektivitu v rámci práce po celý den. Taky jste mi často psali, že prostě se na mě na Instagramu rádi díváte na ty storyčka, že jsem taková hodně pozitivní po celý den, i když třeba vidíte, že té práce má poměrně hodně. A já mám na to právě takový svůj systém, takový, co se netýká jenom rána, ale i v průběhu celého dne. Dělám určitý věci pravidelně a dělám je proto, protože vím, že mi to podpoří tu efektivitu a produktivitu v rámci celého dne a že díky tomu udržím tu svoji koncentraci. V podstatě ani nestrácím dobrou náladu, ani jak mi ta práce v uvozovkách nesežvejká, nebo nevím, jak bych to nejlíp nazvala. No a všechny tyhle ty svoje tipy, nebo prostě to, jak to dělám já a co mi pomáhá, se s váma dneska chci podělit a začíná to ránem. A já vlastně tohle videjko pro vás točím od rána, máme tady akorát pátek a točila jsem se právě při těch jednotlivých činnostech, abych vlastně to měla jakoby dva v jednom natočení a rovnou v podstatě ty rituály a ty věci, které normálně dělám. Jenom jsem to vzala na kameru a teď už jsem konečně na sebe nahodila trošku obličej, udělala ze sebe člověka a trošku se tady o tom popovídáme. Takže první bod, který je potřeba zmínit, jsou úplně ty rituály po probuzení. A je to jednoduchý, už jsem tady zmiňovala i v nějakých jakoby mých předchozích videích a jedním z nich je ledová sprcha. Standardně je vždycky, když vstanu, akorát se běhnu dolů do kuchyně, my máme jako koupelnu ložnici, akorát se běhnu dolů do kuchyně, tam si zapiju Simpro, to jsou takový probiotika tekutý a ty si vždycky zapijím hned po probuzení, protože po nich jakoby 10 minut ještě nemůžu nic jakoby jíst a pít, ale hlavně pít, protože jim až díl, ale abych se pak mohla něčeho napít, vody, čaje a tak. Dám si vařit vodu na čaj a mastím zpátky nahoru vlastně do koupelny, kde si dávám tu ledovou sprchu. V té ledové sprše už teď můžu říct, naposledy jsem se tam ještě jakoby nedopracovala, ale teď už mi jsem 2 minuty a není to pro mě nijak nepříjemný zážitek. Ta studená sprcha mě neskutečně nabudí na další jakoby den a prostě cítím se po ní skvěle a pokud se třeba ráno cítím, že nejsem ještě úplně probuzená, tak ta studená sprcha mi to rozhodně zajistí. Je to něco, na co jsem zvykla a hlavně něco, po čem se fakt cítím skvěle, takže není to takový, že bych se musela přemlouvat a říkat si takový, rostla se dneska ta studená sprcha. To rozhodně ne, bylo to tak na začátku, určitě jsem si to musela dopracovat, ale opravdu to stojí za to. Mimo x těch zdravotních benefitů, které vlastně to otužování a ty studené sprchy poskytují, je tohle to prostě skvělý, že se fakt cítíte nakopnutě na ten novej den. A ty zdravotní benefity jsem jinak popisovala ve svým dřívějším videu 6 zdravých návyků pro udržení štíhlý postavy bez omezení a restrikcí. Takže když tak si ho určitě puste, do popisku pod video vám tady dám odkaz. Takže to otužování. Hned potom vlastně si zase skočím dolů, napiju se vody a zapiju si jablečný ocet. To jakoby není pro nějakou produktivitu nebo nějaký udržení prostě něčeho lepšího, ale to je prostě jenom takový zvyk a řadí se to do týmí ranní rutiny. Tak, připravím si čaj, zaliju si čaj a jdu nahoru do svý pracovny, kde si začnu dávat sérii dechových cvičení podle Wima Hofa. Lie down, sit down, whatever it takes, relax. Are you ready? Here we go. Round number one. Breathe in, breathe out, breathe in, breathe out. Vlastně o tom jsem vám taky povídala v tom videu, který jsem tady zmiňovala před chviličkou, zase všechny ty zdravotní benefity a tohle z toho dýchání mi zase pomůže, řekněme, vyklidnit hlavu, když třeba vím, že mám ten den jakoby víc úkolů, že mám hodně práce, tak mi to pomůže se na ten den hezky připravit, prostě sklidnit mysl, sklidnit tělo. Opravdu zabere to tak 15-20 minut, tak prostě víc to nezabere a taky stojí to za to. Takže tohle je druhý z takových mých ranních rituálů i hned po tom probuzení. Hned na to si dávám takovou čtvrthodinkovou jogu. Jsou to vlastně jenom takový ty ranní pozdravy, nějaká taková ta základní sestava, kdy trošku protáhnu to tělo, rozejbu ho a připravím ho taky na ten nový den. Všechny tyhle ty tři věci, které po tom probuzení dělám, dobře, dohromady mi to zabere třeba
říkám jakých 40 minut, ale stojí to za to a utvrdila jsem se v tom, že těch 40 minut rozhodně za to stojí jakoby obětovat, než jak jsem to dělala dřív, že jsem šla rovnou vlastně jakoby sednout k e-mailu, protože právě se mi mnohem líp udržuje ta koncentrace po delší dobu, ta produktivita a prostě i celkově ta dobrá nálada, jo, protože nesednu hned jako rozespala k počítači a nezačnu tam něco mailovat, ale fakt se krásně připravím na ten den, pořádně se probudím a pak jsem prostě připravená a odhodlaná pořádně makat. Tak. Jenom ještě jakoby k těm vlastně k těm jogovým ranním pozdravům, tak to dělám spíš ty dny, kdy nemám jogu. Že vlastně já třikrát v týdnu trénuju normálně posilovací trénink a dvakrát v týdnu mám online individuální lekce jogy. Takže vlastně ve dne, kdy mám tu jogu, mám ji jakoby dopoledne, takže tyhle ranní pozdravy nedělám a jenom si dám prostě studenou sprchu, ty dechový cvičení. Ale pokud tu jogu nemám, ale mám ten trénink, tak si právě ráno dávám i ty ranní pozdravy a potom až někdy jakoby dopoledne ten svůj klasický trénink. Takže to je jenom tak, ale všechny tyhle tři věci stojí za to aspoň vyzkoušet a udržet si třeba, já nevím, aspoň 14 dní a vysledovat, jak se třeba budete cítit, protože určitě musíte potom zaznamenat, že se vám během toho dne funguje podstatně líp. Tak, další věcí, když mám vlastně tyhle ty všechny věci za sebou, měla jsem tady ten čaj připravený, tak si ještě dolů skočím připravit vlastně vodu a to proto, abych právě u toho počítače a u té práce měla dostatek tekutin připravených, takže mám už tady jakoby čaj, který jsem si třeba trochu upila, mám tady připravenou vodu a ještě si jdu připravit kávu. Tak, potom se vrátím zpátky k počítači a většinou právě u té ranní kávy si tak nějak rozřazuju nějaký úkoly, prostě říkám si třeba, co mě ten den čeká, nějak si to ještě jakoby přizpůsobím, pokud mi do toho něco vlezlo, projedu si třeba všechny tři e-maily, mám tři e-maily, jeden vlastně na coaching, další vlastně na ještě jakoby jinou práci pro náš tým Strong Beauty a potom mám ještě svůj osobní e-mail, takže si je tak nějak jakoby projedu, kouknu se, co mě tam čeká, co tam mám novýho a tak nějak se seřadím ty priority a začnu to v průběhu hodné řešit a přiřadím to vlastně ještě jakoby k těm věcem, které už jsem v těch úkolech měla. Takže to je takový můj rituál, že hezky u té kávy si udělám takovýhle příjemný rozřazení, zjistím pořád nic mě ten den čeká a postupně se do toho začínám pouštět. Tak a ten pitný režim, vlastně, který si k tomu počítači beru, je hrozně jakoby důležitý proto, abych udržela tu koncentraci a tu soustředěnost, protože prostě to jsem taky zmiňovala v tom videu, hydratace je strašně důležitou součástí vlastně našeho každodenního fungování, nebo měla by být. A vzhledem k tomu, že se u počítače dost často jakoby zapeču a najednou jsou dvě hoďky pryč a ani se to třeba neuvědomím, tak proto prostě chystám tak, abych u toho počítače vždycky měla dostatek těch tekutin, měla tu vodu, případně čaj. A vždycky, když mi to dojde, tak automaticky jdu, dotočím si to a zase si to přinesu zpátky k tomu počítači. Tak a jak jsem vlastně zmínila, činou mi ten ranní rituál prostě zabere nějakých 40 minut. Potom většinou vlastně si udělám tu kávu, ten pitný režim a do nějakých, vzhledem k tomu, že stávám 6. A do nějakých těch 7 hodin vlastně si já tady protřídím ty úkoly, takhle vypiju si to kafčo. A od 7 hodin prostě, jak jsem měla před chviličkou, už začínám pracovat. Takhle funguje přibližně 2 hodinky, okolo 9 si jdu dělat snídaní. Dřív jsem byla zvyklá snídat hned, teď upřímně musím říct, že mi to vyhovuje takhle, někdy mám trošku větší hlad už těch 9, někdy menší, takže podle toho se to odvíjí, že třeba někdy fakt jdu až po té 9, si chystu tu snídaní, někdy prostě si ji začnu dělat v 8:30. Opravdu tak, jak to cítím a tak prostě jak vnímám, že udržuju tu koncentraci a tu soustředěnost na tu práci. Tak. Po přibližně těch 2 hodinkách si vlastně dělám takovou tu pauzu a tou je ta snídaňová pauza. Tyhle ty potom pauzy přibližně po těch 2 až 3 hodinách práce si dělám pravidelně. Nevadí mi, že potom pracuju jakoby až do večera, třeba díl, než normálně, když bych měla nějakou 8-hodinovou, řekněme, pracovní dobu v práci, protože mě právě strašně pomáhají tyhle ty pauzy k udržení té koncentrace a té soustředěnosti po celou dobu toho, co to potřebuju. Takže tohle je taková moje první pauza, která vede vlastně na snídani. Těžko říct, teďko nevím, jak dlouho mi to zabere, asi záleží, co si dělám, ale nejčastěji si dělám ovesnou kaši, tu si vždycky dělám na různé způsoby. A prostě zastávám ten názor, že pro mě je snídaně základ dne a já mám ráda větší snídaně, pořádně jakoby, řekněme, výživný a sytý. Takže nešetřím si na těch snídaních a opravdu se najím prostě dostatečně. Dám si tam třeba dost tuku, tadyhle si můžete vidět, že jsem dala takovou velkou žíci arašidového másla, ještě jsem tam dala větší hrzdýňových semínek, mám tam asi 70-60 gramů vloček, to dávám tak odhadem,
protein, do toho potom jsem ještě přidala jogurt, protože jsem na něj zapomněla, když jsem to natočila. Mám tam ražen maliny a hořkou čokoládu. Takže opravdu prostě taková pořádná snídaně, nešetřím třeba na těch tucích, hlavně na tu snídaní, protože mám ráda, když se tou snídaní pořádně zasytím a nemám potom až do oběda, třeba někdy do nějaký jedný, druhý hodiny, nemám vůbec jakoby pomyšlení na nějakou jakoby svačinu, nic mě nerozptiluje a můžu se prostě efektivně soustředit na tu práci. Tak, potom vlastně zase se vracím k práci okolo té 10. hodiny nebo třeba před 10. záleží prostě zase, jak jsem si začala dělat tu snídaní. Se vracím zase do práce, opět pracuji třeba ty 2 hodinky a buď se vracím takhle jakoby k práci, anebo jednou třeba v týdnu tam mám hodinu angličtiny. Takže zase jakoby záleží, co tam na tom programu mám, ale zkrátka se prostě vracím k nějakým povinnostem, k práci, k počítači a tak. Tak, potom až mi za nějaký ty zase další 2 hodinky slehne po té snídani, tak se právě jdu pouštět buď do té online lekce jogy, anebo mám trénink. Tak, tohle se mi většinou zabere prostě yoga třeba hodinku, trénink třeba hoďku, hoďku a půl, záleží. A pak jdu chystat oběd. Tohle je taková delší pauza, v podstatě po, řekněme, polovině toho mýho pracovního dne. A tahle ta delší pauza teda vlastně se skládá z nějakého pohybu, nějaká ta yoga, nějaký ten trénink a z přípravy oběda, anebo jenom oběda. Taky zase záleží, jestli už mám třeba oběd připravený z předchozího dne, nebo ho musím připravit. Většinou si vařím na 2 dny, abych právě ušetřila potom nějaký ten čas. Takže tahle ta pauza je pro mě taková delší, pak samozřejmě ještě žel nějaká sprcha prostě po tom tréninku a tak. No a potom se zase vracím k práci, většinou to bývá nějaká 2. hodina a pracuju do nějakých 5. Záleží hrozně na ročním období, protože když je potom brzo tma v zimě, tak chodím ještě s pejskou na procházku, takže to si trošku zkrátím a pak pokračuju jakoby díl do večera, ale většinou pracuju tak do těch nějakých 4 až 5. Tam si většinou svačinu a jdu s pejskem na procházku. Procházka nám zabere většinou tak hodinku, takže zase je to taková prostě delší proložená pauza, ale prostě já si tohle nemůžu vynachválit, protože přesně tyhle ty pravidelné pauzy mi fakt udržují vlastně tu pozornost a vždycky si do té práce nebo k tomu počítače vrátím zase jako taková nabitá. Já opravdu po těch 3 hodinách, kdy do toho nepřetrštěji koukám, vidím, že mám ty oči takový unaven, že už mi to přestává tak jako myslet dobře, takže pro mě je to v tomhle směru prostě perfektní. A neříkám, že to musí vyhovovat každému, ale chtěli jste po mně tadyhle ty moje tipy a to, co mi v tom pomáhá. Takže jednou z věcí, kromě toho vlastně důležitého startu rána, na kterém si opravdu zakládám a nezanedbávám tam ty všechny ty rituály a věci, které jsem zmiňovala, tak jsou to potom během dne tadyhle ty pravidelné pauzy a různé prostě odpočinkové chvíle, ať je to trénink, prostě proložím vlastně to sezení u počítače nějakým pohybem, nebo ať je to ta procházka v přírodě, příprava oběda, cokoliv. Cokoliv, kde můžu trošku zrelaxovat tu hlavu, tu mysl a soustředit se na něco pro sebe, nebo v podstatě dělat něco pro sebe, nebo pro toho pejska, když jdeme ven a tak. Tak, potom co se takhle vlastně vrátíme a buď jsem se nasvědčila před procházkou nebo po procházce, zase to nechávám prostě pocitu, jak se cítím, že jsem hladová, nebo kdy vlastně se vůbec s tím naším drejkem ven dostaneme. No a pak většinou pracuji už do nějakých, já nevím, 6:30, 7, zase záleží, kolik mám práce a jak se jakoby na to cítím. Ale samozřejmě určitě nějaké povinnosti, které potřebuji být hotový, tak ty dodělám, i kdyby to třeba mělo být do 7:30 do večera. Přece jenom zase jakoby, ty pauzy si dávám v průběhu dne, takže jak jsem říkala na začátku, nevadí mi, že s tou prací prostě končím o něco díl, protože mi to takhle vyhovuje. No a potom už většinou po nějakých těch 6:30, 7 hodině, když jakoby mám se všem hotovo, tak jdu většinou udělat nějakou večeru, připravit pro sebe i pro Kubouše a už potom máme spolu večer. A zase, co je právě důležitým pro mě rituálem ten večer během týdne, když jakoby druhý den fakt vstávám v těch 6 a potřebuji fungovat celý den a potřebuji si udržet tu plnou pozornost, tak je to, že my večer už nekoukáme na telku. Trošku jsem o k tomu přemluvila, protože jsem jakoby cítila, že když koukáme na nějaký ty seriály prostě nebo na telku nebo něco takového, že pak se mi trošku hůř usíná a chtěla jsem vyzkoušet jeden týden, že vlastně budeme poslouchat nějakou audioknížku, co jsme si pořizovali a po té večeři a posloucháme to takhle třeba na nějakých těch 9:30 a potom si prostě jdeme klasicky vyčistit zuby, udělat večerní hygienu a jdeme spát, v 10 většinou zalejháváme, tak abych prostě v 6 byla odpočatá a připravená na to vstát.
Snažím se určitě udržovat ten 8-hodinový jakoby každodenní spánek, protože jakoby těch míň hodin je pro mě už potom takový náročnější. Ještě těch 7 zvládám, ale prostě jakmile mám míň jak 7 hodin, tak se to potom z dlouhodobějšího hlediska rozhodně odráží na té mojí produktivitě. No a ještě jakoby, abych se k tomu vrátila, tak potom, co jsem si ten týden vlastně vyzkoušela jenom na nějakých těch audioknížkách, poslechách a takhle, tak musím říct, že se mi strašně s takovou 300 stupňů zlepšilo usínání. Opravdu musím říct, že to si prostě nemůžu vynachválit, protože usnu jako mimino okamžitě. A ještě k tomu si většinou den další den budím mnohem víc jako odpočatě a jde vidět, že ten spánek byl kvalitnější a hlubší, než prostě když jsem do 10 koukala třeba na nějaký filmy nebo seriály nebo tak. Takže tohle je určitě mega věc, kterou doporučuji, pokud potřebujete během týdne udržovat tu produktivitu a chcete se prostě cítit skvěle. A jediný, kdy potom polevuju, jsou ty víkendy, protože máme přece jenom rádi s Kubou, když se většinou můžeme spolu na nějaký film, na něco hezkýho v telce, dáme si k tomu třeba skleničku vína. Takže to většinou pátek, sobota prostě si dáme takovýhle pohov a potom zase v týdnu buď si čteme, pořizuju nám nějaké knížky, nebo jedeme ty audioknížky, anebo různé podcasty na Spotify. Takže máme takový spolu večerní vzdělávací, řekněme, okýnko a jsem strašně moc ráda za to, že mýho Kubu to taky zajímá. Posloucháme spolu třeba podcasty o vitamínech, nebo jsme si pořizovali audioknížku od doktora Vojáčka, mám ji jakoby normálně i doma v tištěné verzi, ale zároveň jsme ji společně i potom poslouchali a je to opravdu fajn potom, když máte jakoby s tím partnerem se i o čem bavit, o vlastně v tom vašem oboru, co vás zajímá nebo tak a potom jednou třeba budeme chtít mimčo, budeme chtít děťátko a jsem strašně ráda za to, že máme ten stejný potom jakoby směr v té výživě a jsem strašně ráda za to, že díky tomu, že nás zajímají tyhle ty jakoby stejné věci, že i v tomhle tom se jakoby potom shodneme a budeme táhnout spolu za jeden provaz. Tak a abych to teda úplně tak jakoby shrnula, protože jsem se podle mě rozpovídala trošku víc, než jsem původně měla v úmyslu, tak takový základní body, který mi prostě pomáhají k udržení té produktivity. Určitě ráno rituály, studená sprcha, ranní pozdraví jogový, pokud vlastně potom hned dopoledne nemám jogu, a to dýchání podle Vima Hofa. Tohle ty tři rituály nastartují krásně den, podpoří sklidnění mysli, sklidnění těla a strašně dobře se mi pak pracuje. Určitě další rituál, který bych prostě nevynechala, je třídění úkolů, který v podstatě mě ten den čekají. Zase pomůže mi to trošku si jakoby ujasnit a rozvrhnout ten denní harmonogram. Trošku se kouknu, co mi třeba čeká v těch e-mailech, trošku si to poupravím a podle toho potom začínám od nějakých těch 7 hodin fungovat. Tak. Další věcí ten pitný režim. Pořád na to myslet, pořád si hlídat na to, aby jsme u sebe měli nějakou tu vodu nebo nějaký ten prostě kvalitní čaj, protože zase to potom pomáhá udržovat tu soustředěnost, koncentraci a celkově prostě přece jenom to hydratované tělo funguje líp, nezačne vás třeba bolet hlava prostě a zkrátka pitný režim pořád hlídat. Tak. Další věcí, která vlastně potom trvá v průběhu celého dne, jsou pravidelné pauzy. Vždycky ty pauzy si věnuju, jakoby, nebo snažím se v nich dělat něco, přičem se vlastně budu hejbat, protože jinak furt sedím u toho počítače a koukám do toho monitoru, takže se snažím třeba jít právě buď cvičit na trénink, a nebo mám tu hodinu jógy. Potom případně jdu dělat nějaký oběd, jo? To je taková jedna ta větší spojená pauza. Pak v další pauze je určitě jakoby hodinová procházka v přírodě a taky příprava třeba nějaký svačiny. Tohle jsou takové vlastně ty dvě hlavní pauzy, které v průběhu toho svého pracovního dne mám. No a potom už vlastně další pauza je ta poslední před spaním, kdy jdu vlastně chystat večeři, připravujeme si jakoby ten společný večer a hledáme si třeba nějaký ty podcasty a tak. Takže určitě ty pravidelné pauzy prostě něco, co mi pomáhá udržovat tu produktivitu a efektivitu po celý den. Tak a potom strašně důležitý ten poslední rituál je ten večer, když se snažím eliminovat to modré světlo, takže to znamená, nejsem na telefonu, snažím se nekoukat prostě do počítače už vůbec ne, ten už mám zavřený prostě od nějakých těch 7 nebo kdy dokončím tu práci. A nově teďkon ani na tu televizi už prostě hned po večeři nekoukáme. A v podstatě důležitý, co si udržuju, je ten 8-hodinový spánek, který opět tenhle režim mi pomáhá k podpoře té produktivity. Takže byla to taková jakoby ranní rutina, ale současně to, co mi po celý den a vlastně celkově pomáhá udržet produktivitu, dobrou soustředěnost, koncentraci prostě na tu práci a na to hlavně, abych měla pořád dobrou náladu a ta práce mě, jak jsem říkala na začátku, nesežvejkala. Tak jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak mu dejte palec
a budu moc ráda, pokud se jenom třeba v komentářích podělíte o vaše tipy, který vám pomáhají nějakým způsobem během toho dne nastartovat buď ten den, nebo prostě během toho dne se udržet, řekněme, v tom dobrém naladění. A případně, kdybyste mi to napsali, jste něco z toho vyzkoušeli, například třeba fakt ta telka jakoby před tím spaním, nebo nějaký ten ranní rituál. A jestli vám to třeba při nějaký, jakoby musíte u toho samozřejmě vydržet, abyste viděli nějaký jako pozitivní efekty, tak jestli vám to nějakým způsobem pomohlo a viděli jste nějaký pozitivní změny vlastně v tom vašem životě, v tom vašem každodenním dění. Tak jo, pokud se vám moje tvorba líbí, tak budu moc ráda, když dáte odběr mému kanálu nebo když třeba budete videjko sdílet. A já se s váma dneska rozloučím a budu se moc těšit zase příště. Tak se mějte krásně.